Ahoj Pařani, zdraví vás Roda z Pařenského ráje. Já jsem byl nedávno na koncertě, který byl pod taktovkou symfonického orchestru ukrajinského Lords of the Sons a hrál hudbu světoznámého hudebního skladatele Hanse Zimmera, jo, který dělá hudbu do filmu, ale i se promítla ta hudba v mnoha her. A tenhle ten koncert probíhal od 1. do 13. listopadu, tohleto turné v Čechách, a 7. listopadu bylo v Praze, tam jsem právě na tom byl. A musím říct, že to bylo opravdu úžasný a skvělý. A tady z tohohle vám přináším krátkou reportáž. A tady to máte. Ukrajinský orchestr nové generace Lords of the Sound. Dirigent orchestru Shahrokh Fathizadeh. Vítáme vás na našem koncertě, který se stává z děl geniálního současného skladatele Hanse Floriana Zimmera, autora více než 100 skladeb, které se staly soundtracky k nejslavnějším filmům a počítačovým hrám. Laureáta takových filmových ocenění jako Oscar, Zlatý glóbus nebo hudební ceny Grammy. Vážení přátelé, zveme vás do světa hudby Hanse Zimmera v podání orchestru Lords of the Sound. Vyrůstal jsem v domě plném hudby a u nás doma jsme neměli televizi. Měli jsme klavír, ale televizi žádnou. A opravdu velmi rychle jsem si uvědomil, co to bylo. Víte, bylo to kouzlo. Byla to magie, ve které bylo možné se rozpustit, a zároveň to bylo útočiště. Byla to radost, která měla nezapomenutelnou atmosféru. Se mění, vyvíjí a vždy se najde někdo, kdo ji dokáže změnit. Zatím samozřejmě nevíme, v čem bude ta změna spočívat, ale bude to něco skvělého. Dozvíme se to, až to uslyšíme. Thank you.
Zahraju nějaké hudební dílo, tak se vlastně tím pádem můžete ve skutečnosti podívat do mého nitra. Musím a vždy se také snažím najít na každém filmu, na kterém pracuji, něco velmi osobního. Thank you.
Lidé od vás neustále chtějí, abyste přišli s něčím novým. A když jim tedy předložíte něco nového, říkají, no, já nevím, to je nějak až moc nové, tohle jsme nečekali. Samozřejmě, že jste to nečekali, když jste mě sami požádali, abych to udělal. Lidé se obecně bojí toho, co nedokážou předvídat. Thank you.
chce, abyste uspěli, protože když uspějete, pomůžete tím jeho filmu. Když se něco stane a já už nebudu moci psát hudbu, zabije mě to. Není to jen práce, není to jen koníček, je to důvod, proč žiju. Dirigentem orchestru je Šachroch Fathizadeh. A nyní vyhlašujeme malou přestávku.